Všichni už víme, že je tady Miner 2 s úplně novou verzí Minecraftu 1.18. No a dneska si dáme moje první pocity ze serveru, protože tady je určitý modpack, možná jste to už viděli u jiných youtuberů, a dneska to uvidíte ještě u mě. Let's go! Pozdravíme, Eru nás pozdravil rovnou. My si teď budeme muset najít nějaký místo, kde začneme naší cestu, protože... Si musíme zabrat místo, tam se zabydlíme a pak uvidíme. Ok, tohle to vypadá jako úvodní místo. Hot potato. Tady jsou nějaký první stánky, jasný. Ok, chápu. Lidi toho stihli už poměrně dost za těch prvních pár dnů. Takhle se tady vydělávají peníze, jsou tady nový věci, takže pro mě tohle bude zároveň prozkoumávání úplně novýho Minecraftu. Takže jsem na to zvědavej. Máme tady nějaký první nether travel? Hádám. Asi jo. Čau, Honzo. Dobrý den. Ahoj, Marve. Dobrý den. A to je hustý tě slyšet tady takhle ve hře. Jo. A strašně super, když budu běhat kolem tebe, tak to krásně lahodě uším. To je, pokud teď vlastně kdokoliv, kdo se kouká na moje video, má 360-kový sluchátka, tak tě slyší všude dokola. Ty natáčíš, nebudu rušit. Ne, v pořádku. Já jsem doufal, že potkám někoho, kdo mi tady ukáže, co se tu vlastně děje, protože tohle je moje úplně první napojení. OK. Hele, tady máme zatím pár základních obchodů. OK. Ten spawn bude celý předělávat, takže to jsou jako dočasný obchody. Ahoj, Jeru. Hello. Ahoj. Já mě přijde jenom, já se tady něco trošku upravím. Kličku? Jsem teď o něco líp slyšet? Ano, Honzo, chceš lépe slyšet, pohodě. Ne, dobře, vrátím si to zpátky tam, kde jsem to měl. Děkuju za mrkvičku. To je hustý tak. Ten voice chat. Je to cool. Mimochodem, když zmáčkneš G, tak tam jsou grupy a můžeš tam přidat někoho, s kým budeš točit. Okay, a uslyšíte cool. Se přes celou mapu. Takhle je to na vzdálenost, ale v Gčku, když si jdeš do grupy, tak se uslyšíte přes celou mapu. Mě tohle to včera už ukazoval gamer, to je cool. Takže tohle je vlastně Miner, ale roleplay. Ty máš na sebe netherite armor. Ano. Vyenchantovaný. Ano. Jak dlouho je tenhle server venku, Marvex? Máš nějaký život? Je to pátý den. A kamo, když hraješ Minecraft, nepotřebuješ reálný život. Kolik hodin se tady nahrál za těch 5 dnů? 50 už já. Ježišmarja. Hoši, já jsem... Nicelej si přes 50. Já jsem si našel jakoby místo, kde bych chtěl bejt. Přes okay. DIN mapu, kterou jsem teda ztratil odkaz na ní. Jo, ona to je neveřejná DIN mapa, mě gamer vlastně říká. Ano. Takže... To je sranda, že to město bude zabraté už. Jo, tak to tam nebudem dávat asi do tohohle videa. To tam nedávej, Tomáši. Pohodě, Honzo, já streamu, pohodě. Dobrý den, ano. Jaká DIN mapa? Já jsem vůbec nic neviděl. DIN mapa na Mineru ještě není, jo? Žádná DIN mapa na Mineru ještě není. Ne, žádná oficiální DIN mapa není. Hele, takhle. Já vím, že to bylo blízko. Tady prostě bydlí kousek. A víš nějak, u koho to bylo? No, jsou tady nějaký prostě dva youtubeři, který bydlí blízko u sebe, to vím. A je ale to... My třeba bydlíme, já bydlím kousek od Galaktuse, no. S Gamerem, Tron, Eru, u mě kousek bydlí. Ono jako my tady všichni jsme kousek od sebe. Jak tam začíná ten sněžný biom, tak směrem od toho sněžného biomu trochu. Sněžný biom tak 15 bloků, ne? No, okolo 1500 cc. Jo, ale to je ten sněžný, což znamená, že tam to místo, které se mi líbilo, je podle mě někde tamhle tím směrem, jakože přímo doprava. Hele, no, jestli chceš, můžu tě provést svým mráčkem, který stavím. OK, dobře. Tak se jdeme podívat. Já jsem se teď ale napojil, mám tady dvě mrkve. Já jsem chtěl jít jako prostě udělat si kamenný nástroj a tady ty... To je nebezpečný. To je poměrně nebezpečný místo. Běžím za tebou. Je to tady rovně po té cestě, je to bezpečná cesta. Jako, se nebo. Já jsem skoro vypadl z toho portálu. Já jsem skoro vypadl z toho portálu. Hele, nic teď tady nemůže stát. Umřelo tady jenom pár lidí zatím, OK? Dobře. Jinak už máme takový základní nether travel, on ten nether travel se bude dělat nad bedrockem. A tady je třeba Moon a Vita, a tady je Sponge, jo. Tady potom tímto směrem je Eru, Kelo, Gamer, Tron. Tady je... Von. Jasně. A tady když půjdeš dolů po mých provizorních schodech. Do Bešnu, já mám portál přímo v Bešnu. Tak tady je portál ke mně. Zajímavý. A tady bydlím. A... Hej, můžeš mi něco vysvětlit? No. Můžeš mi...
Ty jsi úplný magor, nebo jako... Já jsem takhle velkou stavbu nepostavil za celou dobu, co jsem hrál na Mineru. Ty jsi postavil za 5 dnů, co to je? No, jako my jsme stavili reálně jenom tak jako 2 týdny z toho. Marve, jak vypadá tvůj osobní život? Je všechno v pořádku? Jo, naprosto. Jo? Ano. Jo? Kamo, 12 hodin Minecraft, k tomu 4 hodiny osobní život, 8 hodin spánku a máš celý den hotový, v pohodě, bez problému. To zní skvěle. Potřebuji se dostat tam, kde bydlí Galactus. Tak pojď zase, tady. Na druhou stranu je ten jeho portál. On se poměrně nebezpečný. Ne, je to naprosto bezpečný, neboj se. Já bych nerad přišel o své věci, které mám. Já osobně jsem umřel jenom jednou zatím. Jo, takhle, tohle jsou schody. Ano. Aha, jasně, chápu. Bezpečný. Jako máme tady profesionálně udělaný a samozřejmě heslo bezpečnost především je důležitá. Tady je Galactusův portál. A děkuji, paráda. Aha, už to chápu. Galactus se zabydlal přímo v tom místě, který jsem si chtěl klejmrout. Ne. To není úplně příjemný. Ne. Já jsem totiž koukal na den mapu a on to má klejmnutý. Asi o 300 bloků vedle, jako na jiný pevnině. Kamo, doslova předevčírem se stěhoval. Ne! Tak to jsem přestěhoval, protože my jsme teď podle mě na ostrově. Je to ten ostrov? Je to ten ostrov, my jsme na ostrově. Wow. Tady je ta kamenná část ostrova, tamhle je ta píse... Jo, tak... Jo. Hezký místo. Můj ostrov je klejmnutý. Ano, můj ostrov je klejmnutý, sakra. No nic, tak tím pádem si budu muset najít jiný místo, kde budu bydlet. Budlak Honzo, tady máš půlku mých mrkví, ať máš na cestu a... Děkuji. Enjoy. Děkuji, tak já si jdu hledat svůj příbytek, děkuji ti za pomoc. Užij si to. Třeba se zase setkáme. Yes, měj se, ahoj. Čau. Tak to se nám trochu nevyplatilo, protože já jsem to úplně nestihl. Přijít jsem na otevíračku a pak jsem viděl mapu a líbil se mi tady ten ostrov. Myslím si, že Galactus bude mít skvělý místo k bydlení. No a my si jdeme najít něco dalšího. Mně se líbí tohle místo, protože je poměrně kousek od spawnu. A je to ostrov, já mám prostě rád ostrovy, protože tam vždycky jdou vymyslet jako hezký věci. Ale to se nedá hold nic dělat a zabereme si něco jiného. Šel bych se tady prostě projít tímhle směrem, dostal jsme nějaký mrkve do začátku, což je samozřejmě vždycky fajn. A... Asi bych se zabydlel někde tudy, prostě kolem té řeky bych šel, kolem té řeky, protože ono, to je vlastně, ona teče takhle nahoru tady, takže bych šel tudy a uvidíme. Tady to je nějak jako hustý les poměrně, což je fajn, protože bychom neměli problém se dřevem. Jako vždycky je lepší mít jako místo, kde je hodně dřeva na začátek. Možná bychom mohli bydlet na kopci, že? Aby jsme nebyli stejně jako v minulém mineru, prostě jako v přízemí, nebo jako v přízemí. V nížině na ostrově, tak je to možná znamení, aby jsme si udělali domek někde na kopci, ale už teď vím, že mě to bude štvát, protože budeme muset chodit nahoru, dolů a zase nahoru a tak. Takže jako teoreticky my bychom se mohli zabydlet, ok, je tady nějaká trhlina hustý, na ní bychom nemuseli spadnout. Vajco? Když tady vyskáčem na kopec, se aspoň budeme moc rozhlídnout a říct si, co se nám tu líbí. Ale natěžím si tady nějakou hlínu. Je dobrý, že tady máme včely, takže kdybychom chtěli prostě jako začít medovej biznis, tak jsme v pohodě. OK, tamhle je ten jeho ostrov. Tam teda nemůžeme. Můžeme jako tamhle na druhou stranu, teoreticky. To vypadá, že je trhlina přímo uprostřed. To bychom byli i poctivě daleko, že bychom nebyli jako hned vedle, takže by to nemělo vadit, ale ok, tohle je zajímavý. No jako akorát budeme zase na ostrově, to je úplně jasný, jako jestli se zabydlíme tam, tak budeme zase na ostrově, protože to vypadá, že to je ostrov. Ok, došli jsme na další pevninu a hrozně mi tady zaujala tahle věc, tahle prostě jako tenhle průplav, kde bychom si mohli udělat fakt jako fancy most. A mohla by tady být taková jako řeka. Což by vlastně nemuselo být ani špatný. Je to, část z toho je písek, což není úplně optimální. Ale... Jsme na ostrově. Jsme... ne. Dobrý. Takže bychom si udělali prostě takový městečko a byl by tam uprostřed průplav. Je to možnost. Je to samozřejmě možnost. Tam máme spoustu dřeva, zásobu. Máme tady i lávu, což je taky fajn.
Takže teoreticky proč ne? Podívám se na mapu, kde jsme. OK, tak je to ostrov, ale je to poměrně velký ostrov. Tohle je vlastně celý je ten ostrov. Vlastně tamhle od té písečné části přes tuhle část, což znamená, že tu máme i několik biomů. To je fajn. To je dobrý. Tady ta písečná část je taky vlastně jako ten ostrov a končí to až tady v rohu vzadu. No jako, nevypadá to zle, máme tady hned lávu, která by se nám na něco mohla hodit. Je to tak příjemně jako plochý ten ostrov, což znamená, že tady půjde dobře stavět a nebude se to muset jako hodně nastavovat. A máme tady želvy? Yes, ok, máme tady želvy, který můžeme tady jako tím pádem spářit. A rovnou budeme mít želví vejce a tady ty srandy, protože my vždycky zakopou to vejce tam, kde jakoby se spavnuli. OK, tak tohle vypadá, že je teda teďka náš ostrov. A tady budeme bydlet. To je plán, to je náš plán. Takže jdeme si získat nějaký základní věci, dřevo a podobné srandy. A jdeme začít stavět. Já bych to stejně viděl, že asi takový ty největší zabydlovací části uděláme na nějakým streamu. Datum, kdy bude první miner stream, hodím samozřejmě ještě do toho, do komentářů. A uvidíme, prostě asi se pak ještě víc projdeme a zjistíme, jestli tohle bude naše fakt jako finální místo, nebo jestli se někam ještě posuneme, jestli prostě najdeme něco zajímavějšího, nebo tak. Ale zatím se mi to líbí, se líbí prostě ten pocit toho ostrova, že jste jako oddělený, můžeme se to celý hezky nasvítit, nikde nám nebudou lozit zombíci. A hlavně je tenhle ten ostrov fakt dost velký na to, aby jsme tady udělali další věci, protože na minulém mineru jsme se soustředili na to, aby jsme vydělávali co nejvíc diamantů a mohli jsme se stát nejbohatším člověkem, který na serveru byl, což se nám poměrně dlouhou dobu dařilo. Tady v téhle sérii bych na to šel trochu jinak a pokusil bych se naopak nekupovat žádné věci a zkusit být jako absolutně samostatný. Aby jsme se vlastně jako mohli naučit vytvořit si svoji farmu, aby jsme měli svoje jídlo, aby jsme měli svoje suroviny a nemuseli jsme prostě vůbec nic kupovat. Zkusíme to udělat prostě zase trochu jinak, ať to nehráme zase stejným způsobem. Takže tentokrát žádnej kasino business, žádnej gamble, ale prostě normální hraní a grindění pomocí našich vlastních zdrojů. To je plán. Stone Age, první achievement. No, vlastně první achievement byl ten z pekla. To bylo příjemný, že jsme našli vlastně tu část, kde má Marvex svůj portál. Mohli bychom jako rovnou, já nechci zabíjet to prase, abych mu klidně jako vyrobil tady už nějakou ohrádku, aby jsme je mohli začít množit, protože mi přijde škoda ho jen tak tady jako čopnout, když máme i mrkev a můžu si je namnožit. Tamhle je jedno, určitě tam bude i druhý. Kde to nejblíž? Tady nebyly žádný zvířata, takže tam je tahat nebudu. Tím pádem nejblíž to je tady. Uděláme jim plot, aby jim tam nic nevlezlo, že jo, a nezabilo je to. Každopádně, asi když tak pak opravíme. Udělal bych ten plot takhle zatím. A jdeme pro první prase. Jdeme pro první prase, máme tady lososy, velmi dobrý. Vypadá to, že opravili takovou tu věc, že to prase hned ztratí zájem. Jsem hrozně zvědavej na tuhle novou verzi Minecraftu, protože tady jsou vlastně i jiný generace oréček, kompletně jiný. Takže druhý díl z mineru bude asi takový jako hodně poznávací, kde vlastně zjistíme, co se tady novýho přidalo, co se tady novýho změnilo. Dneska to je jenom tak, aby jsme se jako nějakým způsobem zabydleli, zjistili vlastně ty mody, které tady jsou, což je primárně jako ten voice mod, který je jako důležitý pro nás. A tak. Pojďte, čekám tu na vás. Nice. A třetí prase. Velmi dobrá práce, mám z vás radost. Udělali jste to krásně. No, máme tady první prasáky, což je fajn. Hele, sugar caney. Na papír a na podobné věci. Jako teď to nepotřebujeme, ale namnožíme ho tady, že jo, když je to zdarma. Tak zase proč to neudělat? Squiddy, OK. Tamhle je další cane. Podíváme se prostě na věci, které tady takhle můžeme pochytat. A bude to pro nás jednodušší. Takže kdyby tady byly třeba i krávy, tak bych je rovnou dovedl. Viděl jsem tam ovce, což je taky dobrý. Kdyby tady byly klidně slepice a tohle. Prostě všechny zvířata, co tady v okolí jsou, co si můžeme pobrat,
tak berem, jako nemyslím teď jako prasata, ty si už můžeme namnožit, už tam nebudu tahat další. Ale kdybychom měli něco jiného, kdyby tady byly, viděl jsem tam ovci vlastně jednou, ale my nemáme ujít u sebe ještě. Velmi dobře, prasata žijou, můžu až, ne, ještě nejste ready. Nevadí, já na vás počkám, hlavně žádnej stres. No, mohli bychom samozřejmě najít aspoň nějaký uhlí. A tamhle, že by uhlí, jo, to vypadá na naše první uhlí tady. Velmi dobře, nebudeme ho kopat lopatou, to bychom toho moc nevykopali. Nakopeme si tady, ať máme na torčky. Protože torče budeme potřebovat na nějaký náš první mining. Co tady, proč to tady takhle svítí? Co je tohle za věc? To byl nějaký mech? To byl nějaký svítí, aha, to byl nějaký takový ten svítící mech, který byl přidaný v updateu, aha. To jsme ho zničili. Hádám, že kdybychom ho zničili nůžkama, tak by to asi fungovalo. Ale nefungovalo. Nefungovalo to tímhle způsobem. OK, tamhle zombík. No to je skeleton, skeleton. Tady máme, co to je? Ta nová věc, kopr. Mám pocit. Můžeme to otěžit kamenem? Jo, můžem. Jasný, je to kopr. A, dobrý. Jdeme to vytěžit. Na tohle jsem hrozně zvědavý, na tenhle materiál. Já jsem viděl spoustu videí, koukali jsme na to, že jo, i na Minecraftovém Redditu, jakým způsobem se to dá použít, jak to vlastně postupně mění tu barvu, jak se to dá i zamknout, aby to tu barvu už jako neměnilo. Vlastně mění barvu, ono to oxiduje, že jo, to je ta věc. Jo, to je nějaká svítící kytka, to je hustý. Železo. Zrovna jsem chtěl říct železo a našel jsem železo. Je nový, to vypadá úplně jinak. Tohle se teď železo, hustý. Tak pojď, tak pojď. Wow, wow, wow. Ne, ne, ne. Přijeme, že ty skeletony jsou nějaký silnější teď. Teď budeme muset přesně najít to místo, kde jsme zemřeli. Já vím, kde to je. Stačí, když přejdeme Nether Travelem ke Galactusovi. Od Galactusu půjdeme jedním určitým směrem. Zvláště se teď dostaneme ke Galactusovi a pro naše věci dřív, než se despavnou. Oni by se vlastně neměli despavnout, když ten chunk nebude loadnutej. Dobrý. Doufám, že to je tenhle portál. Jestli ne, tak jsme v háji. Wow, to není ten portál. Dobrý den. Já jsem si spletl Nether portál. Potřeboval bych se dostat ke Galactusovi. Trefíš tam? Jaže, čo to tu je za zvuky? Já si pozerám YouTube pozadí. Teda Minecraft mám pozadí a zrazu jde nějaká reklama a jibaže čo je za reklamu? Já jsem právě si říkal, že budeš mít zapnutý sluchátka nebo ne? Tak, mám, no. Potřeboval bych se dostat... U Galactusovi? Jo. Marek je... Ten má v Bastion, priamo v Bastion má portál. A toto by malo byť... Ak sa nemýlim... Galactus. Alebo tam ďalej ešte. Tohle nebude Galactus. Toto je Galactus. Jo, tak to je ten jeho původní spawn. Protože on se přestěhoval. Aha, tak to potom nevím, kde je. Jo. No tak já to zkusím najít tady odsud. Naozaj nevím, kde se nachází, takže... Úplně v pohodě, já to zkusím najít. Děkuji. Tak ještě na cestu. Děkuji za mrkve. Tak zatím. Pohoda. Jo, zatím. Čau. Počkej. Zober si aj toto. To máš do Powder Snow. Jo. Když náhodou potřebuješ. OK, děkuji. Měj se. OK, zatím. Čau. Je, promiň. Jako? Ne, pohodě, já jsem chtěl zamávat jenom. Čau. OK, ten voice chat je cool, ten voice chat je fakt cool. Jenom, já se nejsem úplně přesně steplujete tímhle směrem. No, bude to zajímavá cesta, možná pro naše věci dojdeme až v dalším díle a možná teď po cestě najdeme nějaký hezčí místo, kde budeme chtít zůstat. Kdo ví? Ale tohle je původní místo Galactusa, yes, to je podle mě to, co je na mapě, což znamená, že to jeho nový místo je kousek a to znamená, že to naše místo je kousek o to. Tak to je kousek tady vlastně. Jo, počkej, to je ta jeho chaloupka na tom ostrově, tohle je podle mě ten ostrov. Tím pádem my jdeme naprosto správně.
Pojďme plavat co nejkratší úsek. No jasně, jsme u něj na ostrově. Fajn, velmi dobře. Bych nejradši ukradl koně, ale... Když se ho půjčíme a zase ho vrátíme, počítá se to jako krá... Jo, ale myslím, ten kůň... Ten kůň je nám tady úplně k ničemu, protože vlastně s ním nemůžeme plavat. A to bychom mohli obět, ne, to je ostrov. To nemůžeme obět. Proč má vlastně koně na ostrově? Z jakého důvodu by tady měl koně? Možná jako nějaký rychlý přesun, to jako chápu, ale nedává mi tomu smysl stejně. Ok, jsme zpátky u našeho ostrova. Tady někde jsme přišli o ty věci. Já jenom teď uvažuji, jestli má cenu vlastně hledat tu skulinu. Protože jsem to tady teď procházel, našel jsem jich asi 5, které vypadaly úplně stejně. A zase tolik dobrých věcí jsme neměli. Takže možná to tady teď jenom projdem, protože tady jsou pak takovýhle skuliny. Dobře. Fajn. No já bych to věděl, jakože si vyrobíme nějaký základní gír, něco potěžíme a potom se půjdeme vydat sem. A podíváme se tady do té jeskyně, protože ten cave systém by měl být úplně předělaný. Měl by tam být jako větší jeskyně a hlavně lush caves a podobné srandy. Takže jako fakt hezký věci. Což znamená, že se tady pro dnešek rozloučíme. Jsme v podstatě u našeho ostrova základního. No a já bych vás rád pozval na stream. Info k tomu streamu je dole v popisu videa. Stavte se, projdeme se po mapě, získáme nějaký základní věci a pak uvidíme, kde se vlastně osadíme. Díky, že jste koukali, pokud vás to bavilo, lajkujte, komentujte a vidíme se zase příště. Mějte se. Čus. Get dunk, baby. Do that funky, dunk, funky, dunk, baby.